jsi nebyl s ním? Proč jsi nemohl být s ním? Tak co? S ním? Proč jsem nebyl s ním? No. Tak jsem byl taky pracovně vytížený, že jo, ve firmě a to. Taky musím chodit do práce, aby byly peníze, že jo? Jo. Jste takový flagmoš trošku, jako pro ten život, takový, jo, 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 to má takový, jako, říká se tomu lidově na háku. Jo. Maminka to myslí teďka vážně, protože maminka je smutná. Já nechci, aby byla smutná, že je to. Ale ona je smutná, ona je smutná, ona se trápí a byť teda sousedky jako kvůli pikle. A maminka je teďka tady. Vždycky všechno pro drbou. No dobře, drbou a drbou, ale ani na níž pro chlapy nebylo pravdy trochu. No, tak ale znáš ženský, že jo? Ale znám i chlapy, že jo? No dobře, tak ženský drbou. Ale právě protože znám ženský, proto se mi ta Ivana nelíbí, chápeš to? Ale to prostě já nevím, ty si pro mě, nevím, asi představuješ takovou Marii Terezii, nebo já nevím. No tak rozhodně Marii Terezii si nepředstavuju, a taky nebyla Marie Terezie. A můžu teda říct, že už nežije z toho. Já taky neříkám, že žila. Jenom jako příklad. Říkal to jenom tak jako, aby jsme byli opravdu. Ale ty máš představu, že asi Ivanka i vypadá jak Marie Terezie. Tak já neříkám jako tak, ale já si prostě myslím, že je to hodná holka a že mě s ní čeká jako dobrý život. Jsi o tom 100% přesvědčený. No, tak kdybych o tom 100% přesvědčený nebyl, tak s ní přece nebudu. A hádali jste se někdy s Ivanou? A tak každý se hádá někdy občas ve stůl, že jo? Jasně, a proč se hádáte, když se hádáte? Proč se hádáme, tak občas je to kvůli nějakým malichornostem, že jo? Jakým třeba? Já nevím, tak ona se chtěla dívat na nějakou telenovelu a na fotbal, že jo? Máte mít dvě televize, no? No, to nějaký o tom napadlo. Tak já jsem neviděl fotbal, že jo? Myslím, že jsem se čuval nějakou blbou telenovelu. Tu ve Smeraldu, nebo se tam běželo. Smeraldu. No, to není až tak podstatný, prostě holky to mají někdy jinak a zase vládnou domácnosti, umí jako vařit třeba? Ivana umí vařit, no. Fakt? Já to taky skadat? Trochu. Taky. Vařit, no. A nehádáte se třeba v kuchyni, jako kdo bude zrovna vařit? Ne, ne, ne. Nehádali jste se třeba někdy o tom, jako, že třeba by byla žárlivá, nebo že vy byste byl žárlivý na ní? A tak jako občas je každý trochu ve stavu žárlivý, že jo, třeba kolem ní projde nějaký namachrovánec, že jo, nabouchanej a mrkne na ní očkem, tak jako si říkám, jako co zkouší, nebo tohleto. A? A no nic dalšího už. Nic dalšího. A ona? A jak se chová Ivanka? Jak se chová? Když kolem ní pokolení projdete na machrovánec. Dělá jako, že to nevidí, že jo? Určitě jo. No, přede mnou. Přede mnou. A flirtuje třeba ráda Ivana? No nikdy jsem ji neviděl, že by flirtovala s nějakým jiným chlapem. A kdyby flirtovala, tak co se stane? Tak bych to jako něco musel. Musel, ale nevíš co ještě. No tak samozřejmě jsem to nezažil, že jo, aby s někým flirtovala. Tak. Já se tím, že jsi hodně pracovně vytížený, nemyslíš? Kam tím narážíš, mami, jako ty? No protože, jak ti říkám, není pro chlap. A je ty tvoje sousedky, ty toho prostě drbou. Já bych sousedky nepodceňoval. No já zase v mnoha ohledech. Znáte, tamhle letěl UFO nad střechou a už to ví za rohem všichni, že jo? No, o UFO nech, to dneska není. Moc jednodušený. Život není to vidím jenom. Normálně prostě, já si myslím, že prostě Ivaně křivdíš, jako to je můj názor. Tak. No a teď zase já teda chviličku. Maminka možná Ivaně křivdí, zatím jsme tady Ivanu neměli. Řeknu první věc. Vy se chcete brát. Když jsme Ivanu zvali sem k nám do studia, tak říkala, že do žádný trapárny chodit nebude, což máte takovou podobnou slovní zásobu. No to asi taky myslím. Řekl, nakonec jste se tady rozebíráme před lidma, že jo? To tak lidé někdy dělají. A když jsme říkali, že je v jejím zájmu, aby přišla, tak zbystřila. No. A přišla. A já se jenom ptám, proč teda vlastně přišla? Asi jste o tom mluvili, jako bojí se něčeho? Ne, ona chce prostě jenom má mě dokázat, že prostě stojí před mě a že mě má ráda, tak aby to mamka už konečně jako pochopila. Já teďka jenom pořád beru to slovíčko zbystřila a najednou se rozhodla, že přijde. Tak musím říct, že to, kdy nechtěla přijít, to byla docela dlouhá časová osa. A pak najednou. Jsem jí tak trochu řekl, aby to prostě, že když sem přijde, tak třeba mamku přesvědčí, že, jo, tak. Že i mě na tom záleží, jsem jí taky řekl. Mm-hmm. Takže jinými slovy, to, že sem přijde, tak to je kvůli vám. No, asi tak nějak. A kvůli tomu, aby se mamince zavděčila, zalíbila. No. Co je hezký, to jako kvitu, fajn. A ještě se zeptám napřed na jednu věc. Když je tedy nemocná, nebo když se nevidíte, když jste pracovně vytížený, ona je doma? Nebo
No. Jede k těm rodičům, nebo má i nějaký kamarádky, za kterou se časem měla jít ke kámošce, když byla nemocná. Jasně, aby byla u ní. No. Takže si potom třeba voláte, skypujete, no, píšete, no, prostě takový ty... Jo, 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 takže... Přes všechny ty elektroniky. Takže jste, jasně, takže jste v obraze. Ale většinou, když je nemocná, tak prostě doma není. Mm-hmm. Jo, je to tak? No, tak já jsem pracovně vytížený, a kdybych byl nemocný, tak se nemůžu dovolit, že jo? Takže jinými slovy, ona odjíždí pro to, abyste neonemocnil. No, tak přesně tak. To je zase ale hezký. To je hezká, opravdu hezká. To jako... Dobrá, tak Ivana. Než přijde. Jaká tedy je? No, je hezká. To chápu. Úžasná. Charakter. Co umí? Hodná. Co umí? Co umí vaši třeba? Ale dobře, to jsme si probrali. Co umí jinak? Čím je výjimečná? Protože neví, než... To, že je hezká. Neskazí žádnou srandu, je vtipná, mm-hmm. je osobitá, mm-hmm. Snaží se v každém člověku najít to lepší. Mm-hmm. Víte o ní úplně všechno z minula? No, já si myslím, že jo. Jo. Bavili jste se vždycky o životě, o plánech, no, ano, o bývalých partnerech. No, jasně, tak jo. Takže ví i o tom, že ona je ta pravá, kdežto tam ty všechny nebyly praví. No, přesně. A co ti její praví, kteří taky ty nebyli praví? Co nebyly praví? Ona říkala, že měla jenom jednoho kluka přede mnou. Jednoho? Jednoho. Dobrá. Tak pojďme si Ivanu poslechnout. Moc dobře vím, že mě Magda nemá zrovna dvakrát ráda. Na jednu stranu ji chápu. Jsem studentka a nepracuju, protože mě to až podporuje. Na druhou stranu ale musím říct, že jsem práci měla a to až mi sám vymluvil. Ve škole se snažím, mám dobré výsledky a potom, až skončím, tak si chci najít práci. Takže moc nechápu, proč ze mě má Magda špatný pocit. Thank you.